Ahoj, ahoj, vítám vás. Dneska jsem byla v obchodě se podívat a projít a našla jsem tam jedinou tašku se zeleninou a až doma jsem si všimla, že stojí 39 korun. Podražili, nevadí. Tak se podíváme, co tam máme. Takže je tam jeden salátek, vrchní listy oddělané, nevadí. Pak tam máme dvakrát červenou cibuli, kukuřici, dvě cuketky, dvě rajčátka, pěkný, musím říct. Jedna taková mrkvička. Jeden banán, který už to má skoro za sebou, ale já si z toho dělám když tak nějaký pitičko. Takovej malý pitivokurek. Jedna, dvě, tři, 5 červených řep. To ještě uvidíme, co z toho uděláme. Potom takhle 4 blumy. A pak tady máme 1, 2, 3, 4, 5, pardon, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 takových brambůrek. Ty se taky teď budou hodit. Tak co myslíte? Stálo to za to teď 39 korun. Podívejte se. A brambory už mám daný. Brambory už mám daný v pytlíku. Já si myslím, že to se to stálo. Natrefila jsem na ní asi po 2 měsících. Ať jsem šla ráno, v poledne, večer. Neměla jsem to štěstí, vždycky tam byl prázdnej foch. Ale jsem ráda. Určitě to zužitku, co nezužitku, tak dám do mrazáku. A uvidíme, kdy se zase poštěstí s další zeleninou. Sice to podražili asi o 14 korun, protože to stálo 25 vždycky. Ale já myslím, že to je dobrý. Tak se mějte krásně, užívejte prázdniny. Dneska to vypadá, že bude hezky, je tam teplo. A když se mě zase poštěstí, buď v Lidlu nebo v Penny, uvidíme, v Penny nemám takový štěstí, tak se určitě ozvu a zase znovu natočím. Pa, pa.